Intersonic uvádí. You're gonna play a tune. Have a party, be a smarty, leave your kids behind the moon. Ba ba boom, kinda makes you wanna dance. We're not looking for no fighting, so let's give our peace a chance. You well, sing along with our song, cause it's better than a spell. We
Ale znáte moji ženu? Jo, šéfe. Pěkná, co? Jo, šéfe. Drž. Uděláme si prezenčku. To chybí. Kámen. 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 Aha. Já jsem vám říkal, že ty kijaky mají být vypnutý a takto. Jo, šéfe. Kámen. Kámen. Zas chybí i s kámenem? Zase flákají. Je to strašné. Já vás tady nechám. Musím si něco vybavit. Tak buďte v klidu. A co za to? 2 měsíce flákání. No nic moc. Navždy flákání. Taky ne. Navždy a týden flákání. Thank you.
Poď. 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 Hej. Poď. Oheň. Dobre. Ešte raz.